S únikem moči jsem se setkala poprvé před asi tak 8 lety, kdy jsem nesla malého synka spát a bohužel spadla jsem ze schodů. Vznikl úraz a díky tomu bohužel i inkontinence, která přetrvává dodnes. Inkontinence mě omezovala hlavně samozřejmě v běžných denních činnostech, se syny, to znamená i s nimi jít jenom ven a kopat do míče nebo házet si s míčem. Jakákoliv činnost byla nepříjemná už jenom proto, že opravdu stačí na stěnou trošku si kejchnout a člověk se připočurá, připadá si jak miminko a ne jako dospělý člověk. Od mládí jsem si říkala, že se mi nic takového stát nemůže. Zjistila jsem, že tomu tak není samozřejmě a díky webovým stránkám jsem tyto možnosti inkontinenčních přípravků našla a tím pádem se to řešit dá. Všem lidem, které trápí inkontinence, bych hlavně doporučila, aby se za to nestyděli. Nejsme v tom sami, je nás víc a ta komunita se rozrůstá a můžeme se spojit a vlastně čelit tomu všemu dohromady všichni společně. Moc vám děkuji, že jste se rozhodla sdílet svůj příběh. Já vám také. Děkuji. Děkuji.